Krásný večer, vážení přátelé, vážení posluchači, slyšíme se opět u pořadu Dynamit a aby jsme nezačali tak ostře, vzpomněli jsme si trošku na 90. léta, takže nemusíme čekat na noc, jak nám hraje DJ Armin van Buuren. Společně čekáme na pořad Dynamit a já už tady vítám Ivetu Richtaříkovou, slyšíme se. Slyšíme, Martine, hezký večer, zdravím tebe a především naše vážené posluchače. Těšíme se na vaše telefonáty nebo případně SMSky, na vaše náměty a informace a hezký večer vám přeji všem. Dneska se slyšíme teda perfektně, takže myslím si, že i bude snad i perfektní pořad. Ale to záleží samozřejmě jak na nás, tak i na vás posluchačích, protože tento pořad je bez politické korektnosti, ale je to pořad interaktivní, takže my vždycky nadhodíme nějaké téma a vy se potom k němu můžete vyjádřit. No a máme tady třeba témata, a to je elektromobilita, kdy vyšel článek na Mladé frontě, který vlastně to popisuje, ten velký problém, který nastane, ale více má Iveta Richteříková. Ano, já už to avizuji delší dobu, protože ty články na toto téma vycházejí průběžně, ale tentokrát už to tedy proniklo ve velkém článku a tudíž i ve velkém stylu do mainstreamu na iDnes, kde dnes vyšel článek s tímto titulkem. Analýza. Auta zdraží, hrozí kolaps trhu. Poděkujte. Komu myslíte, vážení přátelé? No samozřejmě Bruselu. Volkswagen řekl, co se ostatní bojí říct nahlas. Kvůli přísnějším limitům CO2 auta výrazně podraží. Automobilky jsou tlačeny do extrémních investic ke snižování emisí a nezbývá jim nic jiného, než elektrifikovat svou nabídku. Hrozí kolaps celého trhu. Šéfové automobilek už se přestávají schovávat za diplomatická prohlášení. Tlak Evropské komise na snižování emisí aut nabral absurdních rozměrů. Euroúředníci by chtěli dopravu elektrifikovat, nejen tu osobní, ale i nákladní. Ke kamionům do zásuvky je ovšem ještě dlouhá cesta a k nabíjecím osobákům zas velmi drahá. Úředníci stanovili automobilkám velmi přísné limity CO2. V roce 2025 budou muset být u osobních aut o 15% nižší než dnes a v roce 2030 o dalších 37,5%. Volkswagen už naplno pojmenoval, co to bude znamenat a že to bude výrazné zdražení aut pro lidi. Na autosalonu v Detroitu to připustil šéf prodeje Volkswagen Christian Dahlheim. Nejvíc se zdražení projeví u menších aut a přispějí k tomu také rostoucí nároky na bezpečnost, zejména různé elektronické asistenty. Společnost Volkswagen se snaží využívat různé zdroje ke snižování nákladů. Nicméně je jasné, že tím nepůjde kompenzovat rostoucí požadavky na investice spojené se snižováním limitů CO2. Nová auta s konvenčním pohonem budou vyžadovat velmi drahé technologie čištění výfukových plynů. Zdeněk Pecl, ředitel Českého sdružení automobilového průmyslu Autosap, varuje, že to může zcela vymazat nabídku některých kategorií aut, především v nejnižších cenových kategoriích. Takže je jasné, že nejprve budou od motorismu odstaveni lidé s tím relativně nižším příjmem, ale postupně se to dotkne patrně celé střední třídy. Takže půjde to postupně. A dále tady ještě máme, obecně se očekává, že rostoucí nároky na čistější pohony a vyšší bezpečnost vozů spolu s rozšiřováním asistenčních prvků povedou k vyšším výrobním nákladům, říká Petr Knap, vedoucí oddělení
pro automobilový sektor ve společnosti EY. Automobilky budou navíc v nejbližších letech potřebovat umístit na trh elektromobily s nulovými emisemi a předpokládáme, že marže na nich budou velmi nízké až nulové. Cenová konkurence s dalšími výrobci, kteří budou potřebovat uvádět bezemisní vozy na trh v kombinaci s hrozbou pokut za neplnění emisních limitů, bude představovat velký tlak na marže, popisuje. Automobilky podle Knapa přitom potřebují generovat zdroje na ohromné investice do nových produktů, výrobních zařízení a testování nových technologií a obchodních modelů. Nemohou si tedy dovolit významněji snižovat marže na tradičních produktech, říká pro iDNES. Tak a ještě tady, tažení proti autům ohrožuje Evropu. Do role posla masové elektromobility byl dotlačen koncern Volkswagen v rámci pokání za aféru Dieselgate. Herbert Diess, šéf největší automobilky světa, které patří také Škoda, je tak ve schizofrenní situaci. Nejprve se stylizoval do role vizionářského posla elektromobility, ale ve druhé půlce loňského roku už ztratil nervy. Současné tažení proti individuální mobilitě, a tedy obecně proti autům, nabývá rozměrů existenčního ohrožení, prohlásil. Ve své kritice nerealistických požadavků na snižování emisí nových aut pranýřoval podle jeho názoru téměř hysterické diskuze týkající se oxidů dusíku v několika málo problematických zónách v německých městech. A tak to pokračuje dál. Nástup elektromobility se však nekoná. Na vině je jednak vysoká cena vozů, jednak nedostatečná infrastruktura nabíjení. Volkswagen loni prodal zhruba 100 000 elektrifikovaných vozů, což je 1% všech prodaných aut. Automobilky po několika letech postupného růstu prodejů a zisku čeká nová doba. Růst prodejů v Evropě se zastavil a v Číně, nejvýznamnějším trhu pro řadu značek, po dvou desetiletích dokonce klesl. K tomu automobilky neví, jak dopadne Brexit. Ford a Jaguar, Land Rover už oznámili v Evropě rozsáhlé propouštění. Ford se dohodl na globální alianci s Volkswagenem kvůli úspoře nákladů na vývoj. Ceny už rostou. Ceny ojetých vozidel rostly v posledním roce rychleji než ceny nových. Vyplývá to z analýzy českého trhu, kterou vytvořila společnost Cebia. Zatímco nové vozy zdražily o 3,6%, cena čtyřletých ojetin se v posledních čtyřech kvartálech zvýšila o 9,1%. V případě ojetých vozů však ceny v posledních týdnech stagnují či mírně klesají, uvádí Cebia. Na růstu cen nových vozidel se vedle zvyšující se spotřeby domácností a vzrůstající prosperity firem podílí rovněž nové legislativní požadavky na homologaci vozů z hlediska emisí a bezpečnosti provozu, uvádí analýza. A tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Ten článek je ještě poměrně dlouhý, ale je z něj jasně patrné, že Evropská komise si usmyslela, že elektromobily budou a naopak, že tradiční auta nebudou, čímž pochopitelně velmi omezí mobilitu a motorismus obyvatel. A to je konec konců cíl, protože pokud by ty zrůdné plány těch takzvaných elit skutečně se naplnili, tak my budeme jezdit opět na oslech nebo chodit pěšky. A samozřejmě, vážení přátelé, je to téma jako hrom, takže pokud vás zaujalo a chcete k tomu něco říct, tak volejte na telefon, Martine. Telefon je 731 908 213 a je zapnutý, takže můžete zkusit nám zavolat a můžeme se o tomto tématu pobavit. Ono, obecně ty elektromobily, kdyby to nebylo tak direktivně nařízené a nebylo by zatím vidět vlastně ty skryté úmysly, že jo?
vlastně ty lidi připoutat k těm místům, že jo, protože ten elektromobil má tak dojezd 250 km, 280, 300, tak by to nemusel být až tak špatný nápad. Problém ovšem je, že samozřejmě ty elektromobily jsou v plenkách, byl to záměr, protože samozřejmě tohleto se nepodporovalo a najednou, když prostě jsme se k tomu rozhodli z nějakých důvodů, které už jsme tady zmiňovali, tak prostě se to nařídí a bude to fungovat za každou cenu, i když to bude znamenat, že vlastně de facto krom snížené dojezdové vzdálenosti nás čekají například výpadky proudů, jako se stává občas ještě i dnes na vesnicích, tak tady bude různé takové ty výpadky i ve městech, takže ta infrastruktura to prostě nebude zvládat. A budou k tomu další věci, například i, já myslím, že bude například i zhoršení ovzduší, protože ty elektrárny, které máme, tak budou muset jít ještě na plný výkon ještě víc. A bude to ale vlastně kde to chtějí vůbec vyrábět, tu elektrickou energii, když Německo odešlo od jaderných elektráren, ty jejich, co tam mají větrné, tak ty údajně už dosluhují nebo za nějakou krátkou relativně dobu kvůli tomu, z čeho jsou vyrobeny. Tam ty materiály jsou nějaké, že se musí obnovovat, takže tam je evidentní, že oni počítají s tím, že je budeme zásobovat my naší energií, kterou budou, jak je u nich zvykem, levně nakupovat, no a my ji tady budeme mít málo a budeme ji platit draho a budeme rádi, když ji budeme mít na to, abychom si mohli alespoň posvítit. Takhle to vidím já, neříkám, že ano, to bude zítra. Ano, já myslím, že to bude taky tak. Respektive takhle to nesmí dopadnout. A my všichni budeme všechno dělat proto, protože budeme rozšiřovat informace a každý bojovat na svém místě, aby to takto nedopadlo. Ale tohle to je plán. Plán je skutečně lidi ožebračit na úroveň středověku. Máš pravdu, bohužel teda je potřeba, aby si to uvědomili lidé, protože lidé, teď nemluvím o našich posluchačích a vůbec nemluvím o rodině Svobodného rádia, což je taková, teď to řeknu upřímně, ale mám z toho i tak radost, je to taková ta naše elitní skupina posluchačů, tak ti to vědí, ale musíme si uvědomit, že většina lidí je spokojená, protože zatím těch migrantů tady tolik není, i když tady jsou, ne, že nejsou a není jich tady jenom 12, jak se nám kdo si tady snažil namluvit, tak bohužel většina lidí to nezajímá a i když to bude nás hodně bolet, tak to bude jedno velké pozitivum v uvozovkách, že prostě ty lidé se probudí, až je z těch firem začnou vyhazovat, až začnou propouštět v těch našich montovnách, tak prostě ty lidé se budou ptát, proč to všechno. Jo? A ono, když se nad tím zamyslíš, tak skutečně to hrozí velice rychle, protože veškerý náš průmysl téměř, ne všechen, je závislý na automobilovém průmyslu. Já třeba, když jsem ještě pracovala jako lektor, no tak nejvíce jsem pracovala pro automobilové firmy. Nemyslím třeba pro Škodovku, kde se přímo vyrábí auta, ale prostě je tady spousta firm, kde vyrábějí, já nevím, sedačky do aut nebo různé autodíly všelijaké. A prakticky za těch posledních třeba 8 let jsem de facto nedělala pro jinou firmu, než pro takovou, která by nějakým způsobem nebyla navázána na automobilový průmysl, protože na ta školení většinou si objednávají a většinou je provozují komerční firmy. Daleko víc než třeba státní sektor. Jo, takže si vezmi, co se u nás kromě něčeho, co je spojeného s automobilovým průmyslem, vyrábí. Jako skoro nic. Trocha nějakého skla, pak máme ty elektrárny, co ještě máme. Traktor, Zetor propouští traktory, že jo. Takže je to opravdu zoufalé a pokud dojde tady k tomu, co zdá se, že reálně hrozí, tak si myslím, že Českou republiku to velice silně postihne. Samozřejmě jsou tady nějaká jednání s Čínou a podobně, no tak nevím, jestli to může nás zachránit.
Já si myslím, že ani ti slavní ajťáci nás nezachrání z toho Brna, že jo? Protože to Brno je vždycky prezentované jako vlastně to ultramoderní moderní město, kde teda krom teda nějakých těch muslimských studentů, tak vlastně jsou tam strašně všichni hodní a že se tam naprosto skvěle. Přitom, když se tady zeptáte různých posluchačů z Moravy, tak prostě ti říkají, no Brno, no tak jako to bychom ani nechtěli, jo, takže mám ano, dojem, že... tak IT, to je zase v podstatě obslužný sektor. Ano, je to tak. Většina ajťáků na čem dělá? Na nějakých databázích. Nedávno jsem s jednou takovou firmou spolupracovala. Takže to jsou lidé, kteří se mají dobře, dokud alespoň nějaký ten průmysl je, ale skutečná produkce něčeho hmatatelného, to je opravdu pár podniků dneska u nás v republice. No, je to tak. Bohužel teda navíc, když si vememe, jak by měly být ty továrny koncipované, že by tam měla být vrcholná automatizace, tak to také moc pracovních míst nepřinese. Oni sice říkají, jak to bude strašně skvělé a tak dále, ty světlý zítřky, ale to máme jako za těch komunistů, taky říkali, jak je to všechno skvělé. Ano, je pravda, že ve spoustě věcech jsme se třeba měli líp, ale byla to svým způsobem také iluze. Takže já bych zvednul první telefon tady. Výborně. Tak. Slyšíme se, Svobodné rádio. Halo, dobrý den. Dobrý večer, Kalašku telefonu. Dobrý večer. Hezký večer. Dobrý večer. Já mám takový dotaz, že vlastně spousta firem zahraničních už vyrobilo auta na vodíkový pohon. A vlastně teď poslední dobou nějak jako je pod na tu elektromobilitu, což chápu, že to je kvůli zbavení lidí aut, ale nejde mi na rozum, proč se jakoby nerozvíjí ten vodíkový pohon, když vlastně to je čisté, je z toho pár a funguje to na vodu, zároveň by se tím jakoby odstranila ta naftová lobby, že a tak dál, a tak dál. No, tak. Já vám k tomu řeknu několik věcí. Ono, máte pravdu, že je tam spousta pozitiv a viděl jsem dokonce některá ta vodíková auta, některé byly takové, že oni vyráběli tím vodíkem de facto elektriku a napájeli tím ten elektromobil, ale pak jsou auta, které vlastně přímo jako jedou na ten vodík a tam je problém u toho, že tam se používá voda a je jako teďka momentálně všeobecně nedostatek, i když to by se třeba také dalo nějakým způsobem, já nevím, vyřešit odpadní voda a tak dále, ale je tady prostě to lobby. A nehledě na to, já si myslím, že ten aspekt, že ty elektromobily, krom teda nějakých nákladních, jak vyvinula Tesla, tak tam jim to vyhovuje, že ten dojezd je prostě takhle malý. Jo, ale máte pravdu. Takhle já si myslím, že to je všechno jednoznačné. Tady jde skutečně o to, aby populace zhloupla a zároveň schudla. Kvůli zdrojům, protože tomu 1% nebo ještě méně lidí, kteří se rozhodli, že země jim patří, nestačí to, co mají, ale prostě potřebují z lidí otroky a ještě pokud možno co nejvíc těch lidí postupně vyhubit. Ta depopulace jede ohromným způsobem. Takže tím pádem žádné technologie, které by byly naopak ku prospěchu a které by znamenaly rozvoj a zlevnění jakéhokoliv odvětví, v tomto případě automobilového, tak žádné takové technologie prostě používané nebudou. Proto se jde na elektromobily, kde na to nic není připravené a kde podle mě výhody jsou víc než sporné, protože si sice znečistíme ovzduší přímo tady u nás, ale zase ho někde jinde znečistí ty elektrárny. Takže se domnívám, že o tom hovořit je úplně bezpředmětné. Neříkám, že by neměli nějaké procento trhu ty elektromobily zaplňovat a že by neměli své místo. Určitě měli.
třeba při jízdě po městě a podobně, ale ne tak, jak oni to plánují. A všimněte si toho tlaku na snižování emisí, to je prostě účelové, to je umělé a proto se dělají takováto na první pohled nelogická a diletantská rozhodnutí. Ne proto, že by ti lidé byli tak hloupí, ale protože prostě jim stačí, když se jim nasype do jejich korýtek a co se stane se zbytkem populace, je jim úplně jedno. No, tohle je celku jasné, no, protože říkám, tady u nás byl sraz jako vozidel od firmy Tesla, což jsou elektromobily, že jo, a když jsem se bavil s těma lidma, kteří jsou majiteli těch vozidel, tak jsem říkal, a co na to ekologie? A oni se začali smát a říkali, prosím, to o tom vůbec nemluv. To je jasný, že prostě z ekologického hlediska je to daleko horší než jakýkoliv spalovací motor a podobně. To je pouze srdeční záležitost, že prostě jezdíme na elektriku. Ale jinak všem nám je jasný, že prostě je to možná stokrát horší jakoby ekologický problém než u normálních spalovacích motorů. Takže já vás budu poslouchat, moc děkuju za přijetí a budu poslouchat. Děkuju. Nemáte zač, naschledanou. A my děkujeme za informace, díky moc, naschle. Taky děkuju, naschledanou. Takže to byl taky názor. Jinak... No a taky jsme slyšeli, jak to je ve skutečnosti a oni to moc dobře vědí, že de facto je to horší z hlediska ekologie ty elektromobily, než jsou spalovací motory. To je jasná věc. Za předpokladu, kdyby byla větší výdrž, ty články by byly, já nevím, ekologické a vlastně, teď to řeknu, kdyby vlastně ten zdroj té elektrické energie byl prostě nějaký jiný, který by prostě nezatěžoval nějak tu normální infrastrukturu, tak si myslím, že by to třeba mělo smysl. Ale vzhledem k tomu, že nic takového není, tak je to skutečně úlitba a samozřejmě je tady taky určitá věc, že samozřejmě ty elity chtějí takovou takzvanou nezávislost na ropě, ale jako, víme sami, že tady nemáme třeba nějaké letadlo, které by prostě lítalo prostě na elektrickou energii, že by prostě ty elektromotory to utáhly, nějaký Boeing, že jo, velký, no asi těžko. No i když třeba něco vynaleznou, no ale je to otázka. Podle mýho názoru je zatím prostě tohleto všechno a pak je tam také takový ten úřednický moloch, že my něco nařídíme a prostě vy s prominutím se z toho pokalte a musíte nás poslouchat. No. A tak ono už v podstatě dneska je to dané, protože Škodovka je de facto Volkswagen a Evropská unie je Německo, takže my tady už nerozhodujeme pochopitelně vůbec o ničem. A konec konců jsme to slyšeli v článku, že auta už zdražují a také, že nejvíc budou zdražovat ta auta nejmenší, to znamená ti lidé, kteří na malé autíčko ještě ušetřili a mohli ho mít jednak pro svou potřebu a jednak pro radost, tak prostě budou mít smůlu a postupně to bude zasahovat větší a větší počet lidí a budeme jezdit autobusama a budeme jezdit vlakama a podobně, což na jednu stranu za stolik nevadí, aspoň se tam budeme setkávat, ale je to skutečně je to prostě zločinná politika, kam se člověk podívá, ale proto jsme tady my, abychom, jak říkám, tomu zabránili, pořád ještě nevyhráli a nevyhrajou. Ale nějaká ta krušná léta nás rozhodně ještě čekají. Tak, máme tady telefon, hezký večer, Svobodné rádio, pořad Dynamit. Dobrý večer, u telefonu Petr Luz, zdravím vás všechny. Dobrý večer, pane Luz. Dobrý večer. Já bych chtěl jenom potvrdit tu věc, že skutečně vůbec nejde o nějakou ekologii, o nějaký... nějakýma zoufalýma stahováním limitů emisí, protože podívejte se na další věc, která je obrovská oblast znečišťování a to je letecká doprava a hlavně námořní lodní doprava.
Představte si, to vidíme v denně, ty letadla, co tam musí spálit za okrutný miliony tun paliva, a to nám padá na hlavu, nehledě o dalších příměsích, co do toho cpou, jo. Když bychom vzali jenom o jaksi vytváření kysličníku uhličitýho. Ale lodní, námořní, mezinárodní, celosvětová doprava. Teď poslouchejte. Ty lodě většinou jezdí na mazut. Ten mazut je takový konzistence jako med, zhruba to teče, tak nějak. A obsahuje to ty největší, to je derivát, který obsahuje největší svinstva příměsí v tom obsažených. A teďko oni taky jako se tváří, že proti tomu budou bojovat, protože tím spalováním to jde do ovzduší všechno to svinstvo. Tak jim nařídili, že musí kupovat, buď budou kupovat kvalitnější paliva, mnohem dražší, anebo mu připustili, že je můžou na těch lodích speciálníma pračkama vyprat, odstranit to svinstvo, a kam myslíte, kde myslíte, že skončí to svinstvo? Rozhodně ho nevyloží někde na břehu, aby ho nějaká firma zpracovala. To pustí do moře. To je strašný, to je strašný. A všichni to ví, a představte si to svinstvo, oni nejenom, že znečišťují vzduch, oni chtějí taky ještě znečistit i tu vodu, která už je takhle znečištěná. A tady nám bude někdo, nějaký globalista, namlouvat, že je to v rámci ušetření našeho ovzduší a tak dále. Blbost nehorázná. Je to prostě to, co jste řekli na začátku, a víme to my všichni, že to je absolutní, aby nás posunuli zase do nějakých chudých vrstev, protože to skutečně vede k tomu, že ty obyčejní lidi ty auta mít nebudou k dispozici, nebudou na to mít. A to, co tady bylo řečeno všechno, že to vlastně není žádná ekologie, ty cesta a elektrizace automobilů a dalších věcí, to je jistá i fakt, protože jenom nikdo neříká, jak ekologicky náročně je výroba těch akumulátorů. Ano, a navíc, je to drahý velice. No samozřejmě, a hlavně jejich likvidace, protože vemte si, co dneska máte na baterku, je potenciální problém v tom, že to má omezenou životnost, a to ještě ta životnost musí být udržovaná speciálním jaksi provozním údržbou, já nevím, kde si, co si. O tom se tady vůbec nemluví, protože když to nebudete dělat, tak vám ten akumulátor vydrží zlomek deklarované kapacity. To je jasná věc. A to se vůbec neřeší. To se neřeší. Takže to je velký humbuk, a účel a sekundární výsledek jde na to, aby opravdu nám tuhle tu možnost té dopravy denní osobníma automa vzali těm širokým masám lidí. To je jednoznačné. Ano, a jde o to, aby lidé postupně přestali úplně jezdit a aby co nejvíc zůstávali na svém místě, tak jak je to v těch dlouhodobých plánech, že prostě budete žít v nějaké aglomeraci příšerné, městské, a člověk se nedostane a nebude smět ani do přírody. Ale tak to už je zase pár desítek let dopředu, ale takové ty plány skutečně jsou, a toto je právě mezistupeň k tomu. Ale ještě jsem, jak jsem se zmínil o té letecké dopravě, tak a i té lodní dopravě, tak ono to bude mít návaznost, protože pokud ty lidi nebudou mít možnost se běžně dostávat třeba na letiště, kde třeba když pojedu z Plzně do Prahy na letiště, tak když nebudu mít to možnost, tak já ani jaksi nebudu používat tu leteckou dopravu víceméně, protože už bude pro mě problém se dostat jenom na to letiště. Takže ani ty lidi nebudou lítat těma letadlama nikam. Budou ano, a doma za nějakou dobu nebudou jezdit už vůbec prostě za hranice, pak už nebudou jezdit ani v rámci republiky. Na druhou stranu, že jo, jak to bude vůbec s republikami, to je ještě další zase otázka. Je to skutečně mezistupeň k těm jejich, k dosažení těch jejich zrůdných plánů a cíl je, aby ten, kdo teda už na té zemi žije a není z elity, tak aby pracoval na elitu, anebo aby... No a víte, co je nejhroznější ještě? Víte, co je nejhroznější? Že to, co my si tady říkáme, to nikde neprezentujou v mainstreamu, a lidi,
většina lidí ještě pořád žijou v dojmu, no ono to nebude tak žhavý, ono to nebude tak horký, to přeci nemůžu, teď je to blbost, to je nelogický. Takže ty lidi, ty budou mít hrozný problém, až to přijde skokově a budou koukat jako z jara, co se to děje. Nebudou na to vůbec připraven. A to je další moment v tutej aby vznikl zmatek a jo, takový moment překvapení a zmatek. To je další důvod, proč tohle to se všechno dělá. To je sofistikovaně vymakaný, vymyšlený do nepříčetnosti. Přesně tak. Ale tak zase jo, na druhou stranu, oni už toho měli tolik vymyšleného a vymakaného a poslední dobou skutečně ty plány jim nevycházejí, takže informace se rozšiřují, lidé oči otvírají, i když pořád je jich málo. Podle mě jich je daleko méně, než si myslíme, protože když se třeba říká, že stačí 5% nebo už i 3% lidí muslimů v zemi, aby začali dělat problémy, tak tady podle mě třeba v České republice ještě nemohou být 3% lidí, kteří vědí, protože jinak už by to vypadalo jinak a ti lidé by se začali ozývat, protože to jsou čísla, která podle mého názoru platí v podstatě všude. Jo? Čili těch lidí pořád ještě není dostatečný počet, ale na druhou stranu se lidi probouzí poměrně hodně, čili to chce vytrvat, protože ty informace pomalu se ven dostávají a ono i dost nezávisle na tom, co ten mainstream nebo ty věrchušky chtějí, zkrátka dobře, to je prostě takovej, já nevím, jak to nazvat, prostě takovej tlak, že najednou už je to neudržitelné. Čili pořád je naděje, že neskončíme tam, kam nás chtějí dostat. Ale teď v tuhle chvíli na tom pracujou a to takže intenzivně. Ještě je otázka, jak to bude rychlejší. Oni teď už nemají čas, oni už dělají zoufalý překotný věci a jak z toho vyplývá to, že se jim i lecos nedaří. A chtěl bych vám říct ještě jednu věc. Víte, kdo nejvíc vidí, že tady ty přiběženci připrchlíci jsou? To jsou prodavači v obchodech. Hlavně v supermarketech, ale dneska jsem byl třeba v poměrně malém obchodě v Přešticích v drogerii a dal jsem se do hovoru s tou paní a ona řekla, že nejsou, to byste viděl, co jich tady vidím. Jo, protože jsem tady v tom krámě celý den, tak to vidím, koukám ven a i sem chodí a tak dále. Tak říkám, ne, sice pomalu, ale neustále přibývají ty počty. Ale to jsou lidi, kteří tady nejsou ilegálně, ty jsou sem prostě dováženi pod nějakou záminkou. Dobře, někdo, já nevím, na studijní pobyt, někdo za prací, spousta těch Arabů sem jezdí za léčením takzvaně. Čili oni, když tady byl odpor proti tomu, proti té ilegální imigraci, tak oni si prostě pomůžou jinak. A no, samozřejmě to sem lifrujou, se čím síly stačí. A minimálně, i kdyby tady nebyly trvalé, tak už vytvářejí takový, zvykejte si na nás, až za chvíli řeknou lidi, ano, no to ano. Jsou tady dlouhou dobu, to už je to skoro normální, že jsou tady, no jsou tady, no prostě. Jo, do teďka říkají lidi, ono to není tak žavý a najednou začnou říkat, no oni už tady jsou, no. Jo, tak no. Takhle to je ten salámová metoda. Ano, přesně tak. No, tak nic, to já nebudu zdržovat, ať mají další. Dobře, děkujeme za váš podnětný prostor. Příspěvek. Tak se mějte hezky, mám budu taky poslouchat. Naschledanou, pane Lufte. Taky, naschledanou. Tak, já bych mohl dneska tak jsem četla ještě k těm uprchlíkům, ano, povídej, že jich přišlo do dneška, to znamená za těch prvních 14 dnů v roce 2019, asi 2200. Zatímco loni 1915, tuším. Čili není pravda, že ten proud ustává. On naopak asi o 300 lidí ve srovnání se stejným obdobím loňského roku narostl. Ale nemluví se o tom. Daleko méně lidí uprchlíků přišlo do Itálie, ale zase to pobírá Španělsko. Tam, myslím, přišlo asi 1600 lidí, tam psali. Čili
Nějak tak se lidi vybouřili v těch diskuzích, mi to připadá, v rámci těch globálních paktů. A přitom o tom, kolik kde jich přibylo, není najednou ani vidu, ani slechu. A ve skutečnosti ne, že ta imigrace se snížila, ale prozatím vzrostla oproti loňsku. Já bych řekl, že tady už v Evropě jich je tolik, že oni se nám namnoží, takže jako No a to je ještě další věc, samozřejmě. ty ztráty, které jsou možná způsobené tím, že těch migrantů chodí údajně méně, tak oni vykompenzují mohutně. Ale Takže nechodí jich méně. Uvidíme, co přinesou další období, ale meziročně je tam nárůst oproti loňsku, já což je říkám, dost jasně, teda já šílený. říkám údajně, že jo. Takže já vezmu telefon. A hezký večer, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer, je tam pan Dukát. Ano, u telefonu, povídejte. Já vám špatně rozumím, já jsem jenom chtěl, prosím vás, tady Luboš z Blanska, já jsem jenom chtěl potvrdit toho pána přede mnou, to, co řekl, je naprosto všechno úplně na přesném místě, stejně paní jako Ivetka, akorát jsem třeba chtěl udělat takový příklad z dnešního dne. Moje paní dělá v supermarketu, dělá 6-8 dní, 12 hodin denně. Já jí posílám všechny tyhle, nebo předávám tyhle ty zprávy. Je unavená. Ona říká, já bych si je ráda přečetla, ale jsem unavená, jsem zničená a tak dále. Jo? A ještě takovou malou perličku, jo, jelikož se pan Duka do mě Podívejte nedávno se, to pobůj. nebudeme řešit tady. Tady se A řeší, pane, tady mám se tady to, řeší, tady se řeší to není pořad, takže korektní nezlobte se, na vratka. shledanou. Tak, a tohle to tady já prostě nepřipustím nějaký prostě, že jsem si něco, pan může být rád, že jsme ho vzali a já prostě, mě to nezajímá. Jo. Samozřejmě, pokud něco má nějaké výhrady, tak to můžete vyřídit přes e-mailovou Ano, já poštu. si myslím, Výborně, takže pokud nikdo nevolá, tak já tady mám další téma. tak můžeš, A povídej. to mě osobně, tak nevím, jestli překvapilo, ale přece jenom, možná už to víte, vážení přátelé, tak to je pecka, píšou Parlamentní listy. Jaromír Soukup prý jde do politiky už letos. Moderátor a ředitel televize Barrandov Jaromír Soukup bude podle všeho kandidovat ve volbách do Evropského parlamentu. Informuje o tom server Info.cz s tím, že jeho televizní show tak skončí. Soukup by měl podle velmi dobře informovaných zdrojů Info.cz oznámit kandidaturu dnes večer. To znamená dneska, protože ten článek je z dneška. Tak uvidíme. Zda bude kandidovat na vlastní kandidátce nebo na kandidátce některé z politických stran, jasné není. Jak dodává server, znamená to však, že většina televizních pořadů, které Soukup moderuje, skončí. No tak to jim skoro skončí vysílání, mám takový pocit. Je pravda, že již před časem jsem udělal spolu se svými nejbližšími spolupracovníky jedno závažné životní rozhodnutí. Bude mít vliv na vše. I na mé pořady v televizi Barrandov, uvedl včera Soukup na svém twitterovém účtu s tím, že se vyjádří dnes v pořadu Moje zprávy. Už teď se těším na všechny ty ultrachytré a ověřené typy všech hejtrů a koumáků, které mi budou předurčovat budoucnost, řekl již dříve Soukup. Tak to asi stačí z toho článku. Tak Martine, co ty na Já to? myslím, že samozřejmě pan Soukup si může dělat, co chce, je toho plné právo jeho kandidovat, ale myslím si, že neuspěje a že by bylo lepší, kdyby se radši věnoval té mediální scéně, protože tady je ta mediální situace tak zoufavá, že i jeho pořady prostě jsou potřeba. To je můj názor. Jako to určitě, on hodně, jestli se lidé dozvídají spoustu věcí, které nevěděli, tak je to právě díky Jaromírovi Soukupovi, protože přece jenom televize Barrandov má dost velký dosah a on tam otevírá ty kauzy celkem odvážně. A ještě bych k tomu dodal, že já teda myslím, že neuspěje, takže
asi ty pořady okamžitě nebudou končit. Pro nás no bude... asi bude mít někoho, pokud teda k tomu dojde, jo? Protože oni píšou, že to má dnes oznámit, tak zřejmě musí mít někoho, kdo ho tam nahradí. No asi by zřejmě musel, protože jakmile ty pořady skončí, tak samozřejmě ta sledovanost klesne, protože tím pádem se opět televize Barrandov propadne do takové té šedí a byla by to škoda. Jinak je jasné, za koho by byl a za koho by kopal, byli by to globalisté, protože i TV Barrandov, tam vlastníci jsou Číňané, alespoň tedy částeční, pokud to tedy stále ještě platí. A je to zvláštní krok. Jo? Sama nevím, jak bych to zhodnotila ještě v tuto chvíli, protože, jak jsi řekl, tak jeho informace velkému počtu lidí, to bylo nesmírně cenné a domnívám se, že zdaleka tolik nemůže udělat někde v Evropském parlamentu, tedy popravdě řečeno. Nicméně my zas nemáme tolik informací, jako mají lidé kalibru Jaromíra Soukupa. Pokud, vážení přátelé, k tomu máte nějaké informace nebo nějaké názory na toto téma, tak samozřejmě budeme velmi rádi, když nám zavoláte. A my bychom si mezi tím mohli, Martine, dát písničku a necháme naše posluchače, ať si to nechají projít hlavou a třeba potom zavolají. Co ty na to? Myslím, no samozřejmě myslíme to obrazně, takže vážení přátelé, nepáchejte nějaké prostě věci, které byste nemohli vzít zpátky. Takže my si dáme písničku, dáme si písničku od Tomáše Ortela, Princezna. A myslím si, že to bude opravdu takové docela příhodné. Co ty na to, Iveto? Ano, určitě a těšíme se na vaše telefonáty hned po písničce. Písnička Princezna. Takže já myslím, že to je taková příhodná písnička a proč ne? Určitě, ono je to původně z té pohádky Princezna Zemlejna, melodie velmi pěkná, takže Ortel to hezky zpracoval. Zatím to... nikdo nevolá. Ale volá, už nám o volá. O Jaromírovi Soukupovi asi nikdo nic víc neví, tak my se pustíme do dalšího třeba článku. Se, třeba se něco dozvíme. Ale volá nám nikdo už tady. Takže výborně, já... tak to vem. Já to zvednu. Tak, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer, tady je Milan ze Severní Moravy. Evo, zdraví, Milane. Hezký večer. Povídejte, hezký večer. Jak to špatně slyšet. Povídejte, co pak já vás slyším výborně, co pak máte na srdci? No, já mám takovou krátkou poznámku k tomu panu Soukupovi, že on se možná inspiroval na Slovensku, protože já poslouchám taky Infovojnu a pan Norbert Lichner toho pořadu taky chtěl kandidovat do Europarlamentu v příštím roce za Kotlebovce. Tak to si myslím, že samozřejmě tady samozřejmě Norbert Lichner si myslím, že taky má na to také plné právo, já to kvituju, samozřejmě, ale myslím si, že Norbert Lichner by nějakým způsobem si to udělal, takže třeba by tu ztrátu nějakým způsobem vykompenzoval, ale bylo by to také určité oslabení, nicméně musíme si uvědomit, že ta televize má poněkud větší dosah, takže myslím si, že by to bylo, tady je to ještě větší škoda, podle mýho názoru, co se týče dosahu těch pořadů. Takže asi takové, ale máte pravdu. No, tak já se loučím, vlastně moc neslyším, no. Dobře, tak mějte se hezky, naschvém. Tak, já se podívám, lidé jsou slyšet výborně, tak nevím, v čem je tady problém. Aby nám tady něco neto... Takže asi tady načinám. Takže super. Tak Iveto, můžeš, máme tady, máš ještě nějaké témata další, že jo? Ano, Česká republika čelí 13 mezinárodním arbitrážím. Může přijít až o 34 miliard.
Článek vyšel dneska na Sputniku. Česko v aktuální době čelí 13 mezinárodním arbitrážím. 5 z nich se týká investic do fotovoltaických elektráren. Další 3 jsou spojeny s podnikatelem v cestovním ruchu Václavem Fischerem. Ministerstvo financí ČR uvádí, že celková výše žalovaných nároků přesahuje 34 miliard korun. Nejvyšší pohledávka činí asi 1 miliardu dolarů, okolo 22 miliard korun, kterou v mezinárodní arbitráži vyžaduje společnost Diag Human. Společnost spor o miliardy korun s Českem vedla už dřív. Nová žaloba z roku 2017 je investičním nárokem na základě mezinárodní dohody. Novější spor se týká Václava Fischera, který celkem vyžaduje asi 2 miliardy korun za neochránění investice při vytěsnění ze společnosti cestovní kancelář Fischer a za údajně nezákonný konkurs, kvůli kterému došlo ke znehodnocení investice. Už od roku 2016 mezinárodní arbitráž vede i německá společnost Aircraft Leasing Mayer und Fischer, ve které má většinový podíl také Václav Fischer. Požaduje 2,8 miliard dolarů, což je 125,2 milionu dolarů. Ale tak to je blbost korun asi. 2,8 miliard dolarů, tady mají nějakou chybu. Za 2 dopravní letouny Boeing 737, které byly před 11 lety zadrženy při konkurzu. Ministerstvo financí České republiky uvádí, že dodnes bylo proti České republice ukončeno 26 arbitráží, ze kterých 20 skončilo úspěšně pro stát, 3 spory byly ukončeny narovnáním a 3 arbitráže Česko prohrálo. Nejnákladnější byl pro Českou republiku spor se společností CME, který se týkal znehodnocení investice do televize Nova. Česká republika musela v roce 2003 zaplatit 10,6 miliardy korun. Takže jsi tam, Martine? Takže vidíme tady na tom, že nás čekají hezké věci. Teďka ještě to vlastně bude s tou firmou Huawei, že jo, díky našemu premiérovi a našemu takzvanému alpinismu, že jo. Takže nás čekají opravdu hezké věci, protože tady vlastně ještě jedna věc může nastat, protože naši mobilní operátoři používají různé součástky a zařízení od firmy Huawei, tak může nastat taková situace, že de facto se řekne tak a Huawei je špatná firma a my, protože vím, že jsou asi další 2 nebo 3 výrobci, který vyrábí tyhle ty komponenty plus ještě teda samozřejmě něco pro to 5G, tak to bude znamenat velké investice, to znamená, že se tyhle ty komponenty, které jsou dobrý, levný, nepředstavují žádné větší riziko než většina těch dalších komponentů, tak se to bude vyhazovat. No a samozřejmě mobilní operátoři budou investovat a kdo to zaplatí? Zaplatíme to my jako spotřebitelé mobilních tarifů, protože prostě pan Babiš a další moci páni si prostě rozhodli, že budou takzvaně unijní, ne říkám světový, a budou bojovat vlastně s tou hroznou Čínou. Že? Takže to nás čeká taky pěkné věci, no. Ne, skutečně z České republiky si udělali dojnou krávu, to, co nestačili vytáhnout přímo tím, že nás zlikvidovali náš průmysl a usadili se tady eventuálně, tak to na to jdou tímto způsobem. Je to nehorázné, ale bohužel náš stát se tomu nikterak nebrání, protože víme proč, víme, kdo ve vedení toho státu seděl a sedí. Ale musíme si teda taky říct jednu věc. Můžou si za to hlavně lidi tím, jak volí. To není, že prostě tady někdo přistál tak jako automaticky a teďka nám tady vládne. Většina lidí si zvolila oligarchu Babiše, který samozřejmě nějakým způsobem je oslovil, ano, přidal na důchodek a tyhle ty věci, ono to taky bylo potřeba, ale to, co přidá na důchodek, tak to samozřejmě zase sebere různým zdražováním a tak dále, takže to bude trošku kontraproduktivní, no a lidé bohužel, a my se s nima svezem, si budou muset svoji volbu takzvaně vypít až do dna.
Což je teda pro nás smutné. A když se teda lidé ptají, co mají dělat, aby jim nezblbly děti, tak prostě děti s dětma prostě, já nevím, mluvit o tom, co se probírá ve škole, ať je to, já nevím, dějepis, jo, další věci, a hlavně teda, co se týče různých takových těch neziskovek, které budou vyprávět dětem, jak je islám strašně super, jak je to prýma náboženství a tak dále. Takže to je určitě ta zbraň, kterou může každý použít. A i když je teda pravda, že někdy s těma dětma je taky problém, protože oni vlastně to berou jako takzvané rebelství, že budou teďka najednou poslouchat paní učitelku a tak dále, protože maminka jim něco říká, co se jim tak třeba nemusí až tak líbit, že jo, a tak dále, jo. Tak ono je to celkově s dětmi dnes těžší, protože mobily a ty nové technologie je drží velice, velice v drápech, takže celkově komunikace mezi lidmi upadá, lidé raději, nebo spousta lidí raději kouká do mobilního telefonu nebo případně do notebooku, čili i vliv rodičů na děti je dneska složitější, než to bylo třeba dříve, ale o to víc se ti rodiče musí snažit. No ale zase se dostáváme do toho začarovaného kruhu, kolik rodičů o tom vlastně ví, kolik rodičů má na ty děti dost času a tak dále a tak podobně. Ta situace je skutečně velmi složitá, jinak jak jsi říkal s těmi volbami, tak ano, je to pravda, ale zase když to vezmeš zpětně, tak vlastně dlouhou dobu tady vůbec nebylo koho volit. Je to tak, ještě no, jenom k těm moderním... To bylo ODS, ČSSD, ano. ODA, kdysi dávno, a KDU, ČSL, KSČM, která nakonec se taky vybarvila, když měla možnost něco udělat, tak vidíme, jak postupuje velice prostě liknavě a de facto jde té vládnoucí garnituře na ruku. Takže tím se nás nechci nikoho zastávat. Samozřejmě jsme všichni zaspali, protože v těch 90. letech, v těch prvních prostě 20 letech po revoluci jsme si tu republiku nechali ukrást, ale na druhou stranu prostě vůbec nikdo nevěděl, která bije. To bylo zase také poplatné té minulosti, kdy prakticky nic jsme nerozhodovali, to směřování státu bylo dáno a málo lidí prostě se zajímalo o politiku, že jo. No, tak, až máme vlastně tady... dneska se v tom mnozí lidé učí alespoň trochu orientovat a spousta z nich pořád ještě nezjistila, že nějaká politika vůbec je. No, dobře, máme tady telefonát, takže slyšíme se, hezký večer. Hezký večer, tady Jiří ze Severní Moravy, můžu mluvit? Můžete mluvit. Ano, hezký večer, zdravíme. Hezký večer vám přijde do studia, no kdybych mohl říct, jak já to vidím, kdybych mohl vyjádřit svůj názor. Můžete vyjádřit. No. Já to vidím tak, že ti politici, co jsou v úvozovkách na té správné straně, ale i ti komentátoři různých televizí, co jsou na té správné v úvozovkách straně, oni se zapomněli podívat do zrcadla, protože oni jsou také bílí a na ně také přijde řada. Oni si myslí, že se někde schovají, ale to není pravda. Takhle, já můžu říct jenom jednu věc. Ono to samozřejmě zastihne i ty takzvaně, který i ty ne domorodé Evropany, kteří vlastně se chovají kultivovaně a ti se také na tom svezou, takže ono to není jenom o té naší bílé rase, aby jsme si to nemalovali, že jenom my jsme ti ohrožení, takže já jenom vzpomenu na to, když například nějaká žena utíkala z Afghánistánu, tamnější obyvatelka, a v nějakém západním médiu kritizovala islám. No a byla označena za xenofobku. Představte si, žena, která v tom vyrůstala a která o tom ví opravdu nejvíc, tak byla označena za xenofobní. Jo? Takže jako je to opravdu paradox a je to, jak říká Kališová, do nebe volající. Jo? Ale bohužel, no. Ale politička ona, Kelišová. Ale ona ta situace samozřejmě není jednoznačná, protože pak tu máme
i u nás. Všichni si myslí, že máme jenom lepší lidi takzvané z té kavárny, ale my tu máme takzvané i lepší lidi v alternativě, jo? Takže spousta lidí místo, aby řešila podstatné věci, tak řeší prostě věci mezi nebem a zemí. Ano, mají právo to řešit, to jistě, každý si může dělat, co chce. Ovšem, když to potom dopadne tak, že si každý opravdu bude dělat jen to, co chce, tak to skutečně můžeme zabalit, jo? Takže ta situace bohužel není jednoduchá, no. Ale povídejte dál. Dobře, děkuji, budu poslouchat. Mějte se hezky, nashledanou. Děkujeme za zavolání, nashledanou. Nashledanou. Vemem telefon. Hezký večer, prosím, stumte si rádio. Haló? Ano, dobrý den. Povídejte. Já jsem jen dvě věci. Pan Dukát je pomatený. Ale víte co, už toho mám dost. Tady, jestli chcete, jsou tu nějaké témata. A těch se laskavě držte. A ještě jenom chci říct jednu věc, jako jsme to udělali v jednom pořadu, prostě tento telefonát tady nebude, protože to není konstruktivní debata. Ještě aspoň, kdyby si ten člověk to připravil a měl to nějakou formu, ale prostě pán má smůlu, takže asi takhle. I ve to pokračujeme dále. Tak, další nepříjemná věc, která samozřejmě souvisí s tím vším, o čem hovoříme. Po pádu dolaru, všimněte si té dikce, té formulace. Po pádu dolaru bude mít každý blok vlastní Google, Microsoft a Amazon. V jakém bude Česko? Pokud se svět po ústupu dolaru do pozadí rozpadne na různé valutové zóny, každá z nich bude mít vlastní společnosti typu Google, Microsoftu a Amazonu. Jedná se o příliš důležité uzly infrastruktury, než aby byly budovány na základě systému konkurenční zóny, píše přední finanční analytik Michail Chazin. Dnes to není možné z banálního důvodu. Úvěrový systém ve světě je dolarový a proto pravidla definuje Fed, stejně jako i operační systémy a další věci. Ovšem dnes jednoduše vidíme začátek tohoto procesu. Jestliže je situace okolo toho v Rusku smutná, tak v Číně ne. Z toho důvodu Čína začíná postupně obsazovat světové trhy. A její geopolitičtí a hlavně ekonomičtí protivníci jí začali čelit, myslí si Chazin. Podle názoru Chazina, který ve své době působil také na pozici poradce prezidenta Borise Jelcina, je možné úkoly podobného rozsahu dělat pouze na úrovni státu a za jeho účasti v rozpočtové sféře. Úkoly takového rozsahu je možné řešit jen na úrovni státních rozpočtů a všechna internetová monstra USA jsou těsně spojena s NSA. To dokonce není ani předpoklad, to je veřejně známý fakt. To je ta jejich agentura pro národní bezpečnost, to NSA. Na to je potřeba vydělit rozpočet. V Rusku je, podle názoru Chazina, velký problém s vytvářením vlastního digitálního průmyslu. Hovoří o dvou důvodech. Prvním z nich je likvidační provedení privatizace sovětského dědictví. Druhým důvodem je fakt, že o rozpočtu Ruské federace rozhodují kruhy s liberálním politickým myšlením. Tady dál, pokud se Michail Chazin ve své předpovědi nemýlí a skutečně dojde k rozpadu světového dolarového systému, kdy se svět potenciálně rozdělí na několik různých bloků, zůstává otázkou, kam bude patřit Česká republika. Jak říkají mnozí experti, Evropa do značné míry zaostává ve vývoji vlastního klíčového hardwarového i softwarového zabezpečení. S ohledem na probíhající skandál okolo hardwaru a softwaru od čínské společnosti Huawei v České republice, kdy Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost varoval před používáním produktů této společnosti na kritických státních úřadech z důvodu bezpečnosti, zatím není jasné, zdali bude moci Česko používat americké produkty po rozpadu dolarového systému i nadále, když bude s velkou pravděpodobností stát mimo dosah dolarové zóny. Tak mě na tom hlavně zaujalo to, jak tady píšou natvrdo, po pádu dolaru bude mít každý blok vlastní Google a tak dále. To
ta část věty po pádu dolaru, čili ten pád dolaru je nevyhnutelný. Otázka je, jak tvrdé budou dopady, jak rychle se to bude dít, a zatím tedy ti, kdo ještě se úplně nezbláznili, tak se alespoň snaží o to, aby to proběhlo v přijatelné formě, protože jinak je to schopno celý svět dostat do chaosu. Já jenom bych ještě chtěl říct jenom jednu věc k té digitální sféře. Ono samozřejmě je tady spousta nebezpečí, to já neříkám. Všechno tady prostě je, jo, tak dále. Nicméně zatím to teda probíhá takovým stylem, že vlastně jsme všichni v tom digitálním koši, jak do teda nějakým způsobem opravdu něco vyčuhuje jako takové, tak může být proti němu, já nevím, může to být proti němu použito a tak dále, ale zatím to není takový ten systém jako v Číně, to ještě tak daleko nejsme. Co se týče různých operačních systémů, tam samozřejmě nějaké to sledování je, ne, že není, ale jak jsme zjistili, a to je opět, to jsou takové ty věci, že člověk má určité informace, jak vyšel kdysi takový ten článek od toho pana, co ví všechno a neví, jak se jmenuje, tak samozřejmě Windows 10 taky jsou sledovací systém, nicméně v současné době se to dá nějakým způsobem eliminovat, aby to takzvaně neodesílalo všechno, takže se to nějakým způsobem dá použít. Protože upřímně, řekněme si, samozřejmě Linux se dá použít, ale já jsem měl možnost používat Linux nějakou dobu a musím říct, že jsem z toho teda byl velice vyléčený. Mělo to sice nějaké grafické rozhraní a tak dále, ale cokoliv jste chtěli nainstalovat, museli jste psát přes příkazové řádky a takhle ty věci. Nebylo to zdaleka tak rychlé, jak to všichni tak o tom bájí. Takže já si myslím, že když člověk jako dá na nějaké doporučení, tak to zatím může používat a určitě to nebude tak, že já nevím, pak, když neuděláte nějakou vylomeninu, tak prostě vás, když to řeknu lidově, zítra nezabásnu, jo? Když to takhle vemu. Takže asi takhle. Ale to máš pravdu, to je zajímavá otázka. Když USA se stahují do sebe, což je naprosto jednoznačné, a má tam dojít k přeformátování a podobně, tak vlastně co bude třeba právě s tou technikou, s tím softwarem, na který jsme zvyklí, ať už má jakékoliv chyby, a to je například Microsoft, že jo? Tak Microsoft je tak velká firma, že oni si nemůžou dovolit, kdyby třeba byly nějaké ty takzvané oddělení USA od ostatního světa, tak oni si nemůžou dovolit prostě zrušit veškerou podporu ke všemu. Ale třeba to bude méně dostupné, bude to prostě, já nevím, trošku složitější. To bude dražší, určitě to bude dražší. Ale určitě bych varoval před tím, aby si někdo třeba kupoval počítače značky Apple. Protože ty jsou sice krásné, mají krásné displeje, ovšem za ty velké peníze, které si prostě do toho vrazíte, tak můžete mít samozřejmě na té PC sféře daleko výkonnější počítače, které vám vydrží prostě na roky. Zatímco tady to je, jak bych řekl, snobská záležitost, která má sem tam pár vychytávek, které si ale zaplatíte těžkými penězmi. Takže asi takhle, jo. Ale to asi není případ našich posluchačů, takže to jenom se tak zmínil na okraj. Jasně, jasně. Ono prostě dneska už ten systém je tak rozšířený, že de facto většina lidí by asi opravdu lomila rukama, kdyby měla začít používat něco jiného, mám na mysli uživatele, ale je fakt, že než Microsoft obsadil prakticky celý svět svými výrobky, tak programátoři vždycky strašně na ty Windows nadávali. Co se týče prostě návazností a použití a tak dále, a nadávají na to pořád, nicméně byl to obchodní tah a zkrátka bylo jim to umožněno, takže pronikli celosvětově všude. Dobře, tak to máme další věc.
Vážení přátelé, máte jedinečnou možnost zavolat nám a vyvolat diskuzi na nějaké téma, které vás zajímá. Já samozřejmě tady mám ještě několik tipů a můžeme pokračovat tím způsobem, jak jsme začali, ale jak víte, tak Dynamit, to je pořad nejen pro vás, ale je to zároveň pořad i vás, vy aktivně tvoříte, takže neváhejte a volejte, třeba přijdete s nějakou troškou do mlýna, s nějakým zajímavým tématem, které nás všechny chytí a můžeme společně diskutovat. Tak, tady přišla SMS, ale já zvednu teda telefon, takže dobře. Hezký večer, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Slyšíme se. Já volám už podruhý, Petr Luft, chtěl bych ještě se zmínit k tvojí kauze okolo toho Huawei, jo? Tak tam nesporně zase sehráváme užitečného idiota ve válce technologicko-obchodní mezi Spojenými státy a Čínou. To je evidentní. Protože jednak jisté komponenty, který používá Huawei, tak používaný taky samozřejmě americkými firmami, Intelem a dalšími, tak ty komponenty svorně vyrábí jedna obrovská firma, která se jmenuje Foxconn a ZTE v Číně. Na druhé straně samozřejmě některé ty čipy jsou výhradně americké výroby a zařízení typu Apple a dalších, tak jsou aplikované a tam jsou otevřený x vrátek na hardwareu, kde si můžou ty společnosti ovládat na dálku, přistupovat do jednotlivých systémů počítačů koncových. To je faktem. A my se tady děsíme toho, že Čína nám tady bude prostřednictvím svých technologií nás tady bude špehovat a někde si cosi. Což to nevylučuje, ale na druhé straně se zdaleka nevylučuje ani to, že už jsme leta letoucí potenciálně sledovaný tadyhle americkými NSA službami a podobnými věcmi. Jasně. Ale to je jedna věc. A tady ale horší věc je ta. Tady to je přímo pořád boj, který probíhá neustále a probíhá všude, tedy i u nás, mezi těmi americkými státními elitami a mezi globalisty. A tady to evidentně prostě přikázaly americké státní elity, protože samozřejmě Čína, to je nové centrum koncentrace řízení a zatím tedy stojí globalisté, takže to je řežba ještě na té úplně nejvyšší úrovni, kdy americké státní elity, byť je Donald Trump celkem úspěšně odstavuje od moci, tak ale kopou neuvěřitelně a bojují zuřivě, takže pro nás tohleto je opravdu velice složité a to, co proběhlo teda na nejvyšší úrovni vládní, to je doslova do písmene ostudné, ale hlavně je to pro nás, pro všechny nebezpečné. Ano. No, navíc nás to vystavuje v nebezpečí, že určitý naše obchodní zájmy s Čínou, je to jedno jaký, který jsou za docela velký prachy, tak můžou být tímto aktem jako zničeny a objeví se to na státě pro celou republiku, pro celý stát. Ale chtěl jsem říct, k čemu jsem chtěl dojít. Tady samozřejmě je jedno v podstatě pro nás obyčejní lidi, kdo tady bude jaký technologie v té technologii 5G, zdůraznit 5G používat. Slyšíme se, já tam slyším nějaký ozvěny. Ano, slyšíme se, dobře. Ano, slyšíme. Dobrý je to, jo? Ano, výborně, my vás slyšíme perfektně. Takže tady pro nás obyčejní lidi vůbec v Evropě a na světě bude problém v tom, že ta 5G technologie bude mít podle všech možných jaksi důkazů už dneska zdravotní vliv na lidi. Potvrzuje to asi taky to, protože v Americe už byl teďko uzákoněn zákon, který říká, že uživatelé, kteří budou zdravotně postižení a budou mít podezření, nebo dokonce i se dokáže, že to bylo způsobeno touto technologií, tak nebudou smět podle toho zákona, který už platí,
podat žalobu na ty firmy. Na ty operátory. Jasně. Jo, takže to už samo o sobě, a toto je fakt, ten zákon je, tak to už samo o sobě říká něco o tom, že se na to už připravují a že skutečně to nebezpečí destrukce pro zdraví lidí bude reální. Dobře, já jen k tomu můžu říct takové. Já teda osobně jsem něco zaregistroval, ovšem my nevíme. Samozřejmě to, že někde něco napíše, to je otázka, jestli je to pravda. Takže já samozřejmě tuto informaci beru, nicméně ji nemůžu nějakým způsobem potvrdit, protože zatím, co se nějak tak testovalo oficiálně, tak žádné problémy nebyly. Nicméně já to nevylučuju. Na druhou stranu, kdyby třeba byly takové ty zdravotní následky, jako se údajně takzvaně říkalo třeba u mobilních telefonů, tak by to samozřejmě pomalu už nikdo nepoužíval. Takže asi takové, nicméně samozřejmě měli bychom být ostražití, ale abych zase takzvaně, jako když si tam něco přečtu, já samozřejmě nechci vás nějak to jako nějak urážet nebo něco takového, ale říkám, člověk musí být dneska ostražitý, takže musíme si tyto věci prověřovat. No ale to právě pan Luk říká, že už ten fakt, že dopředu ze zákona ošetřují to, aby lidi nemohli firmy žalovat, pokud budou mít nějaké zdravotní potíže a budou mít podezření, že to způsobuje síť 5G, takže už samotný tento fakt vypadá velmi zvláštně a svědčí o tom, že tam nějaká minimálně potenciální zdravotní rizika být mohou. Tak to je samozřejmě to možný. Jsem víc, s tím souhlasím. Není to jaksi dokázat zatím, ale už tohleto, že ten zákon byl ustanovený, tak o něčem a něco jaksi evokuje určitý pochybnosti minimálně. Jo? A navíc tam bylo spoustu zpráv o tom, že když někde postavili ten vysíláč a jeli na to 5G, takže údajně uhynula strašná spousta, ne-li všichni ptáci v okolí. Já myslím, jsem taky kdysi, to už je tak možná rok, nějaký takový článek četla. Je pravdou, že my nemáme zdroje na to, abychom mohli říct ano, tak si to vyzkoušíme a zjistíme, jak to ve skutečnosti je v tom. Ti dávám, Martine, naprosto za pravdu, že člověk zase nechce strašit, ale no, jasný, minimálně tam nejspíš budou nějaká rizika, není to nejspíš odzkoušené, není tam jasně prostě řečeno, že žádná zdravotní rizika nehrozí a podobně. Ono konec konců i ty mobily a tak dále, celý ten smog, ono to vliv na zdraví má a asi to bude tak jako u všeho, slabší jedinci na to doplatí. Někomu to třeba vadit nebude vůbec, někoho to bude ovlivňovat částečně a někoho to skutečně může na zdraví poškodit. Nemluvím o nějakým jaksi riziku zdravotním, což, jak říkal pan Dukát, nemůžeme teď nějak suverénně predikovat a dokazovat, že to tak bude nebo nebude, ale jistý pochybnosti můžeme mít. Ale navíc ještě Elon Musk dostal od FCC nějaký komise americký, už si zabukoval satelitní pásma, které jsou pohybují mezi 10-12 giga, potom nějaký další pásmo mezi 40 a něco a další ještě něco a kanadská společnost. Oni si vlastně globálně už rozdělili a dostali přidělený tady ty satelitní pásma. Tady je problém ten, teď nemluvím o zdravotním, že vlastně oni si udělají takové monopol na ty telekomunikační prostě věci, co se týče třeba satelitního internetu, který samozřejmě bude mít své zákazníky, nebude to masová záležitost, ale je spousta odlehlých zemí, kde by prostě nějaký ten internet se hodil, takže samozřejmě na tom vydělají a když by se něco se takzvaně semlelo, tak i tyhle ty sítě se samozřejmě dají vypnout. No a navíc teďko ono k tomu k prvnímu jaksi spuštění a realizaci toho globálního 5G, globálního, co jaksi chce ovládat pan Musk, tak on bude muset vypustit 7 až 7,5 tisíce satelitů. Ale to, pozor, to bych asi řekl, že to nebude 5G síť, to bude síť satelitů, že jo, takže
No to... ale aby to bylo pokrytí globálně na celou zemi, tak jasně. To bude muset být takový počet. A ten se možná ještě bude zvyšovat. Nehledě k těm pozemním jaksi vysílačům, který budou skoro u každého baráku, protože průchodnost těch milimetrových vln v 30 gigahercích je docela náročná průchozí skrz ty konstrukce baráku. Tak tam můžou muset být před barákama nebo před, já nevím, určitým počtem. Ten baráků bude jeden silný vysílač, který aby prošel a dostal se k koncovému uživateli, tak to bude takhle hustě všechno realizované. To jako si nedovedu vůbec představit. Já ještě vás musím uklidnit v jednu věc, protože ta síť nebude moc fungovat, protože jestli vám něco říká, česky se tomu říká FUP, to znamená, takže tady budou datové limity, takže já si nedělám iluze, že ačkoliv budeme mít přenosovou rychlost, já nevím kolik gigabitů, tak si myslím, že tam bude zase datový limit, takže ty sítě budou fungovat takovým způsobem, že nejspíš budou fungovat takovým, že si občas budete moc něco pustit a najednou konce měsíce zjistíte, že máte prostě naprosto mizivou rychlost, takže to no, bude takový... No pozor na jednu věc. Tady je úplně zvrat v technologii oproti stávající, kde se to pouští přes nějaký antény, které jsou po krajině, jo. Ale tady to, protože to bude, jak si to už vlastně internet věcí, tak čím víc bude koncových jaksi uživatelů, tím víc tím se bude rychlejší. Zvyšovat výkon jaksi propustnosti a rychlosti celý z toho systému. Protože tam si to najde sofistikovaně cestu mezi jednotlivýma uživatelama a ty, co budou jaksi použitelní pro zrychlení a pro propustnost datovou v počtech ve velikosti, tak to tak bude fungovat prostě. To je tak vymyšlený, že to tak bude fungovat. To bude mít úplně jiný systém použitelnosti, jak do kapacity, tak rychlosti přenosu. To je ale bychom si měli položit otázku, proč zavádějí no, takový ano, to nový, to je, ano, tak rychlý tak, systém, ono, protože proč, kvůli proč, nám tak. Lidem, abychom měli ještě rychlejší internet a data, to určitě není. No a potom ale takhle, to bude už internet věcí, globální prostě internet věcí, který bude jaksi komunikovat s blbou ledničkou, nebo respektive smart ledničkou chytrou, se vším možným, se zabezpečovacím systémem, ovládání topení, já nevím, kde si, co si, co bude vlastně, všechno bude koncový uživatel a přes všechny ty komponenty to bude moc fungovat dohromady. To je prostě až... Takže budeme díky tomu totálně sledovaný. Bez toho by nás asi neusledovali. To čili to bude nejspíš příprava právě dneska. Na ten kreditní jo? systém, takže jaký se teď právě zkouší v Číně na asi 7 milionech lidí. To je jedna z věcí, která se nakonec ukáže, jestli to má jaksi oprávněný obavy nebo ne, ale jinak celkově ten systém, nejenom zdravotní, ale vůbec, ty kapacity, a co všechno to bude ovládat, jak budeme všechno mít zautomatizovaný do puntíku, všechno, tak já nevím, jestli to je pro normálního člověka jaksi udržitelný tuhleto. Tak nevím. Já vám řeknu, takže, pane Lufte, tak se mějte hezky. Dobře, výborně, já bych k tomu řekl jenom jednu věc. Problém není technika, problém je ten systém, ve kterém prostě to je, protože když máte takzvaného špatného vládce, který se teda tváří, že je hodný, a něco vám prostě pro vás udělá, co třeba i má určité výhody a může být celkem i super, tak samozřejmě tyto věci se dají zneužít. Takže problém nebude v té technologii, problém je v tom systému, který prostě se nás bude snažit různě zotročit. Takže já bych zvednul telefon a moment, slyšíme se, Svobodné rádio, prosím, slumte si váš přijímač. Tak, haló, slyšíme se? Haló, ano. Haló, dobrý večer. Dobrý večer, paní dobrý Ano. Dobrý večer, paní Ano. Já tam slyším nějaký ozvěny. No to nevím, co se tam děje, ale povídejte. Od pana Martina tam něco. No nevím, nevím, povídejte. No, můžu mluvit? Můžete mluvit. Tak. Já bych jenom, dobrý večer, já vás
Všechny srdečně zdravím i posluchače vás, paní Ivetko, pana Martina, a chci říct tolik, že kardinální otázka je, kdo to bude ovládat, ten systém, a kolik bude vlastníků toho systému, komu to bude patřit. To je právě to. Zrovna tak si můžeme klást otázku, kdo bude ovládat elektrické sítě nebo elektrickou síť. To je to, co by nás mělo zajímat, protože dokavať je jako uživatelů nebo vlastníků více, tak je to v pořádku. Ne, ale jakmile se staneme z jednoho centra ovládaný, tak to vlastně odpovídá tomu, že to bude sloužit jenom někomu. Někomu, kdo se chce zmocnit jedný vlády, jedný měny, jedný elektrický energie a jedných prostě těchto těch prostředků šíření médií a podobně. Takže to je jenom k tomu, co jsem chtěla říct, víc říkat nebudu. Jasně. Dobře, paní Ano, děkujeme za... To je právě to já podstatné. Já vás velmi špatně slyším. Já nevím, co se tady dneska děje. No nic, dobře, mějte se hezky, paní Ano, děkujeme. Tak, já bych tady dočetl SMSku, kterou jsem tady dostal. Dobrý večer, v Rakousku už mají pokuty za přetěžování elektrické sítě. Kolik je nyní zatím v oběhu elektromobilů? Kdyby to nechali, ať si každý zvolí automobil, jak chce, tak by to bylo přirozené. Ale je v tom jasný cíl. Paní Richteříkovou mám ráda, vaše poznámky v pořadu VV Pjakina Jana. Takže to je právě, jak jsme říkali na začátku, že ta elektrická síť na to není vůbec dimenzovaná, takže bude to zajímavé. Bohužel asi ne v tom kladném smyslu toho slova. Ale co se dá dělat, jak říkám, pořád ještě není nic ztraceno. Jedeme, hlavně rozšiřujeme informace, utváříme informační pole a hlavně musíme si zachovat optimismus, protože já nevěřím, že jim to vyjde. Ale pravdou je, že pár let boje to bude asi představovat a důležité je, aby ten boj byl pokud možno bez krve. Tak, žádný telefon, Martine? Žádný telefon tady není. Já se podívám ještě, jestli nepřišla nějaká SMSka. Tak já se asi pustím do naprosté absurdity. Ano. A sice článku, který vyšel dnes na Pravém prostoru. Martin C. Putna. Je potřeba cenzurovat všechna média, která se mnou nesouhlasí. Tento má teda dobře v hlavě srovnané. Martin C. Putna, který se nejvíce proslavil tím, že na plakáty Petra Robejška na půdě univerzity namaloval ruský šváb, promluvil 14. ledna 2019 na Českém rozhlase Plus. V první části obvinil exekutora přímo z toho, že rozmlátil vybavení z takzvané kliniky. Řekl doslova, exekutor vtrhl do kliniky, rozmlátil to tam, to zbylé zařízení, udělali tam ten nepořádek a pak to předváděli i divákům. Tohle to je podle mého soudu porušení zákona. Takže ona si, jakkoliv tedy exekutory nemám ráda, jako asi nikdo, protože víme, co v současné době provádějí u nás, ale nicméně, že by exekutor byl za tu chvilku, co tam působil, schopen tam udělat takový nepořádek, tak to by musel být tedy exekutor skutečně výkonný. Pokračuju v článku. Tímto já tady oficiálně vznáším podnět na Radu pro rozhlasové a televizní vysílání, aby se zabývala touto reportáží FTV Prima z kliniky a tím, jestli televize Prima neporušila zákon, protože podle mého soudu lhala, je na to prostě řada svědků, v závorce pouze skvoterů z takzvané kliniky, poznámka redakce, a je to ovšem lhaní, které je tolerováno, řekl dále. Televize Prima musí být zbavena vysílací licence, řekl Putna doslova ke konci rozhovoru jako bod číslo 1 proti údajnému šíření lží
a nenávisti. A pokračoval. Televize Barrandov by měla být zbavena vysílací licence. Když ho redaktor z rozhlasu přerušil otázkou, nejde už o cenzuru svobody médií, na to Putna odpověděl, ne, protože pokud někdo vědomě systematicky šíří lži, tak není svobodným médiem, nýbrž lživým orgánem, takže musí prostě ztratit právo veřejně vysílat. A pokračoval svým bodem číslo 3. Parlamentní listy musí být okamžitě jaksi, nevím, co s nimi udělat, ale prostě musí ztratit právo, ano, musí prostě ztratit právo dál šířit lži. Kdo tohle ale bude určovat, ptá se redaktor. Lži jsou ověřitelné, řekl Putna. Nevykopalo by to ještě hlubší příkopy, ptá se redaktor. Ty příkopy se šíří tak jako tak, řekl Putna. Sám Putna však v případě reportáže FTV Prima z prostoru tzv. Kliniky nemá pravdu, dokázal to i redaktor aktuálně CZ. Putna pak vyjádřil údiv, že před soudem nestojí i kněz Petr Pidha za šíření nenávisti vůči skupině osob. Tak, takové to máme borce ve veřejném životě, pana Putnu. Já bych se k tomu vyjádřil, tak já samozřejmě respektuju, že každý může mít sexuální orientaci, jakou chce, nicméně je pravda a jsou i na to nějaké prostě psychologické výzkumy, že lidé prostě s jinou sexuální orientací mají různé psychické problémy, které způsobují například, já nevím, agresivitu, afektovanost, mají také velký sklon k sebevraždám, protože prostě ta jiná sexuální orientace, ono to není tak, taková věc, že člověk jako chodí většinou na nějaké ty prajdy a tak dále. Takže tito lidé, samozřejmě se v tomhletom objevuje tahleta úchylka plus taky ta zaprodanost, protože ten člověk je placen systémem, systém podporuje, takže bude tohleto říkat a jenom je otázka, aby tito lidé takového ražení prostě nedostali v naší společnosti, aby jich nebyla většina, pak se všichni teda budeme divit, ale já si myslím, že pravda zůstane pravdou, i když ji zakážeme, no a bohužel bychom no se ano, takhle... ale jakmile pravda nebude ventilována veřejně, pokud nebude moc být sdělována, tak potom ten problém jakoby nebyl. Rozumíš? Proto oni se tak ano. brání tomu, aby lidé říkali, co se skutečně děje, protože to mění všechno. Dneska to, co se bude dál dít, záleží do značné míry na tom, co budou lidé vědět. Opravdu ta válka je v první řadě informační. Čili pokud nebude možnost říkat pravdu, sdělovat fakta, to, jak se věci skutečně mají, tak samozřejmě ten nádor ve společnosti těch nepravostí, těch lží bude jenom a jenom růst a pak skutečně s lidstvem může být amen. Proto všechny režimy, a dnes je to jasně patrné, tak strašně dbají na to, aby lidé uvěřili manipulacím nebo přímým lžím. Jinak pokud se týká toho, co jsi říkal o těch skupinách s různou orientací, já nevím, jestli na to máš nějaký konkrétně zdroj, ale byla bych opatrná v tomto směru. Řekla bych, že to, co jsi sdělil, platí zřejmě já můžu pro určité jedince, kteří prostě překrucují záměrně skutečnost, nebo možná tu skutečnost tak vidí zase pod vlivem různých těch mediálních masáží a podobně. A radši pojďme od toho, protože... Jasně, ale já prostě řeknu jenom jednu věc, já si vážím lidí s jinou sexuální orientací, když vidím, že dělají něco pro druhé a že jejich sexuální orientace není jejich životní program, jo. To znamená furt, já nevím, vytahovat, že já jsem takovej a takovej a jak je to strašně super a tak dále.
Ano, a pokud se nenadřazují, což se dnes často děje, ale zase musíme vzít v úvahu, Martine, že to dělá pár lidí. My jenom máme ten pocit, že jich je hodně, protože je to medializováno, protože je to všemi možnými způsoby a prostředky podporováno a my potom máme pocit, že ve společnosti lidé, to je jedno, jestli se to týká lidí, o kterých právě hovoříme, nebo kohokoliv jiného, jo, stejně tak můžeme mít pocit, že mladí lidé jsou všichni zmasírovaní, ale ona to vůbec nemusí být pravda. Vždyť kdo jim chodí na ty demonstrace, ano. Vždycky je to pár stovek lidí, kterým zaplatí peníze a podle mého názoru jsou to pořád ti samí lidé. Takže my máme pocit a to je taky záměrem všech těch médií a těchto těch klak, abychom ho měli, že většina lidí má tyto scestné názory, ale tak to vůbec není. Já jsem neřekl. Homosexuálů například drtivá většina je a věřím tomu naprosto prostě v pořádku lidsky, ale prostě pár lidí, kteří se toho chytnou, kteří k tomu mají sklony, tak je neustále jsou medializováni a neustále jsou nám dáváni na odiv, víš? To máš pravdu, samozřejmě, že tam je určitá taky mediální manipulace. Ono taky, i ten případ, že vlastně de facto každý den vychází nějaký článek na téma LGBT menšiny, to vlastně má zapůsobit to, že vlastně těm lidem se vůbec nepomáhá. Protože když by někdo třeba, teď to řeknu obrazně, vytahoval každý den nějaké moje problémy hypoteticky, no tak by mi to škodilo vlastně způsobem, prostě nejde o tyhle ty lidi. Tenhle ten systém chce... V žádném případě tady jde o to terorizovat ostatní lidi, to za prvé, a za druhé jde o to přeprogramovat mladé lidi na to, aby se stali buď homosexuálními, nebo alespoň bisexuálními a aby se prostě nechali přesvědčit o tom, že kde jaká úchylka je normou a naopak, že je in, a to všechno zase souvisí s tou řízenou depopulací a s tím, že je potřeba z lidí vychovat loutky bez vůle, že jo? Protože člověk, který ztratí identitu a který prostě se bude chovat jinak, než je jeho přirozenost, protože si to nechal namluvit, tak ten člověk bude slabý. Bude slabý, bude nešťastný, nebude si to chtít přiznat a bude velmi snadno ovladatelný. A o to jim jde. Já bych tady ještě, protože se blížíme k závěru, ještě bych tady zmínil, protože tady byly nějaké dotazy, proč všechny pořady nejsou na YouTube. Víte, vážení přátelé, já nebudu říkat, že všichni jsou takoví, ale podle našich zkušeností, bohužel YouTube komunita si takzvaně neváží našich pořadů a většinou akorát, když je nějaký názor, ano, je tam někdy plodná diskuze, ale nebudeme, já osobně tu diskuzi moderuju a já nepřipustím, aby někdo urážel naše hosty, aby tam byly nějaké antisemitské poznámky a tak dále. Jestli po tomhle tom toužíte, tak jsou jiné weby, které samozřejmě to rádi zveřejní, takže jako tam si to pište, ale u nás ne. A další věc, lidsky. Já si vážím našich posluchačů, kteří nás poslouchají pravidelně nebo i třeba z archivu a můžu je počítat i do toho klubu Svobodného rádia, prostě to rádio je zajímá, rádi ho poslouchají, tak ti samozřejmě mají tady prostor, ale ti si naší práce váží, ti vlastně de facto i třeba nám popřejí, když byly Vánoce, tak nám přáli posluchači, my jsme jim přáli také, k novému roku to samé, je to naprosto v pořádku, je to základní elementární lidská slušnost. Ale co jsem takhle sledoval, naše komentáře na YouTube, bohužel nikoho nenapadlo, aby nám popřál Svobodnému rádiu k Vánocům a k Novému roku. Napsat 2-3 slova, to si myslím, že je docela slušnost. A z tohoto důvodu, nezlobte se, ale YouTube komunita, pakliže se nezlepší, tak nemůže počítat, že nějaká větší část našich pořadů bude na tom YouTube kanále. Prostě jsme tu v nějaké lidské společnosti, platí zde nějaké pravidla slušnosti a kdo se tím neřídí, tak nemůže čekat, že prostě, já nevím,
budeme zásobovat náš YouTube kanál a tak dále. Jo. To jenom jsem takhle chtěl říct. Jasně. Dobře, tak já jsem myslela, že tam, kdy si to někdo dával nezávisle na nás, ano, to... a ten člověk, že to přestal dělat a že proto to tam už tolik já není. Jenom si říct, že tam stala ta věc, že ten YouTube kanál Archiv SV byl zrušen a ten člověk, který to dělal, tak ten tam vlastně to pouštěl pod takzvanou plnou demokracii, takže tam všichni s prominutím mohli zvracet, jak se jim líbilo. A spousta našich posluchačů si i na to stěžovalo, takže v momentě, kdy ten kanál zanikl, nikoliv naší vinou, ale díky YouTube, tak my jsme se teda rozhodli, že budeme mít kanál vlastní s tím, že teda budeme mít tam diskuzi, která je ovšem moderovaná, protože prostě my vysíláme pro slušné lidi a chceme, aby tady byly prezentovány kultivované názory, protože jednak ty názory, když jsou kultivované, tak samozřejmě i dělají ten obraz o našem rádiu a když tady by si někdo s prominutím vylejval nějakou zlost a podobně a byl by prostě, já nevím, zprostý, tak nás to také poškozuje a to je naprosto logické, protože domů si taky nepustíte nikoho, kdo je na vás prostý a uráží vás. Jasně. Tak ono se to dá udělat tak, že tam se ta diskuze vlastně neumožní. To je taky to možnost. Dělá čím dál tím více těch různých internetových televizí a podobně a rádí to takhle dělá a možná, že je to opravdu rozumné, protože nejde o to, že bychom nepřipustili nějakou kritiku, to v žádném případě, pokud je kritika konstruktivní, tak jsem s ní, ale jde o to, že většinou ti lidé, kteří takzvaně kritizují, tak to činí velmi sprostým způsobem a to je fakt, že o to rozhodně nestojíme. Já si prostě myslím, že navíc tam jde o to, že to není o tom, že by nám chtěli třeba kolikrát něco sdělit, i když třeba to může být také, ale jde o to, aby se oni prezentovali tím, že já jsem jim to natřel. Podívejte se na mě, jak já jsem hrdina, jak jsem prostě skvělej a tak dále. Je to všechno o těch lidech. Vzpomeňme například, aby nikdo neříkal, že jsem nic nepamatoval, tak v 90. letech, když mělo internet ještě pár lidí, tak byly různé diskuzní servery a skutečně ta úroveň té diskuze byla o ničem jiném. Dneska má internet leckdo, má to samozřejmě pozitivní nějaké dopady, ale má to také negativní dopady, že lidově řečeno dneska má internet každý hlupák a podle toho to také vypadá. Takže ta kultivace lidí je velice problematická a dělá to ten systém, který prostě chce. Ono je to jak kdy a jak kde, ale faktem je, že někdy úplně člověku zůstává rozum stát nad tím, že dva lidé spolu nesouhlasí, ale okamžitě jsou na sebe sprostí. Teď vůbec nemluvím o našich pořadech, jo? Ale kdekoliv na těch diskuzích. Že někdo napíše názor a druhý mu na to nenapíše, já si myslím něco jiného, protože. Ale rovnou ho zprostě osloví, pak ještě nejmín 4 až 5 zprostých slov dalších. Často ty věty ani nemají nějakou logickou stavbu, takže člověk vlastně neví, o čem ten dotyčnej píše, kromě tedy ošatky zprostěren, kterou tam vysype na všechny ostatní. Ale není to všude, není to vždy, ale je pravdou, že ta agresivita dost často v lidech je to samozřejmě na škodu, protože tříbit si názory a hovořit o věcech, to je pochopitelně velmi užitečné. Ještě bych jenom dodal jednu věc. My když jsme to takhle počítali, která skupina vlastně nadává na Svobodné rádio, tak jsme ale bohužel zjistili, že co se týče různé takové ty aférky a různé ty dopisy, které k nám sem chodily, stačí se podívat, já nevím, do historie, do našeho archivu, tam to všechno je, tak většinou šla z takzvaných alternativců a pak tady byly nějaká skupina těch trolů, těch sluníčkářů, kteří teda jako si napsali těch svých 5 hesel, ale bohužel teda velké zklamání, aspoň teda pro mě, neříkám, že všichni, ale prostě jejich velká část byla z té alternativy, protože jakmile člověk měl na něco kritický názor, tak a nakonec ty kritické názory se opravdu
opravdu nám lidé dali potom za pravdu, tak prostě byl okamžitě vlastně také onálepkovan a také vlastně byl ten největší prostě zločinec, protože oni dělají to rádio, oni mají ten úspěch. My samozřejmě jsme rádi, že se vám naše vysílání líbí, ale v Čechách prostě platí jedna věc, že úspěch se neodpouští a tohle to samozřejmě také hraje do karet těm elitám, takže bohužel situace je poněkud tristní, nicméně jsme rádi, že vás máme, že s námi trávíte čas i třeba na různých srazech a že skutečně to jádro těch posluchačů, to znamená ten fanklub Svobodného rádia, to znamená ta rodina Svobodného rádia, prostě drží při sobě. A já bych takhle poděkoval třeba... A že se rozšiřuje také. To je fakt. A já bych jmenovitě poděkoval, protože vím, že tito lidé jako s tím nemají problém, tak například Pepovi ze severu, panu Buckému a tak dále, protože myslím si, že tito lidé nás jako nesklamali v nějakých prostě podstatných věcech, takže jsme rádi za to, že vás máme a že prostě s náma takhle držíte a určitě, když je nějaké nedorozumění, tak se vždycky snažíme nějakým způsobem ho vyřešit prostě v rámci nějaké spokojenosti, protože dneska se také rozběhla taková ta čistka mezi vlastencemi, jo? Takže prostě někteří lidé, jsem koukal, že najednou já nemám v přátelích bez jakéhokoliv nějakého upozornění, aniž bych si byl vědom, že bych o nich něco napsal, takže je to bohužel taky taková móda. No ale nedá se nic dělat, snad si ty lidé z toho vemou ponaučení, že tudy cesta nevede. Tak Martine, náš čas se naplnil a já si myslím, že zrovna toto téma, které si nakousl, a sice poděkování našim přátelům a příznivcům, poděkování za to, že jste s námi, poděkování také za to, že nám přispíváte, protože jak dobře víte, jenom díky tomu můžeme vysílat. Takže je hodně hezkou tečkou za dnešním pořadem. Ještě jednou díky všem a díky za všechno. Díky za to, že každý na svém stanovišti, kde jste, bojujete za naší zemičku, rozšiřujete informace a hledáte cesty, jak věci zlepšovat, protože to celkové velké zlepšení nepřijde bez toho, abychom každý z nás ve svém okolí činili život lepším a šťastnějším a krásnějším a já osobně skutečně věřím, že to všechno dobře dopadne, ale čeká nás ještě spousta a spousta práce. No a díky tomu, že máme vás, tak se na tu práci můžeme i těšit. Krásný večer a díky za to, že jste byli opět s námi, vážení přátelé. Doufám, že budeme takhle i nadále spolu držet v té nelehké době. No a děkuju za pořád a děkuju všem fajn posluchačům, kteří prostě nám obohatili opravdu pozitivně svými názory, postřeji, ať je to například pan Luft a další. Takže hezký večer všem a dneska teda máme takový večer vzpomínkový po tomto pořadu na pana Wericha, takže si můžete, předtím budou ještě zprávy a pak bude vzpomínkový večer z různých pořadů, takže si pana Wericha, na kterého vzpomínáme a kterého bychom dneska potřebovali, vzpomeneme, takže určitě vás srdečně zvu a přejeme vám hezký večer a Iveto, děkuju za pomoc při pořadu. Já taky děkuju za spolupráci, taky hezký večer, Martine, nashledanou.